Ahoj, já jsem Šety a vítám vás u dalšího tutoriálu. Dneska se podíváme na to, jak udělat z 2D fotky 3D fotku pomocí projekce kamery. Jdeme na to. Vytvoříme new composition, nazveme si projekce kamery. 1920 na 1080, 25 snímků za sekundu, 10 sekund. Dáme OK, Ctrl-I, importujeme si naší fotku a hodíme si ji dolů na timelineu. Roztáhneme fotku přes celý obraz, dáme na ní pravým tlačítkem, transform, fit to comp wide. Tak, vytvoříme kameru. New kamera, 28 mm, nazveme si ji kamera. A street si nazveme background, BG. Tak uděláme novou vrstvu, Ctrl-Y, bude to solid a nazveme si ho grid. A najdeme efekt grid, který na vrstvu hodíme. To nám udělá takovouhle mřížku, aby jsme se líp orientovali teďka v prostoru. Nastavíme grid jako 3D. A jdeme si hrát. Nejdřív ho natočíme tak, aby jsme ho položili na podlahu. A zkusíme srovnat náš grid s podlahou. To by šlo. Teďka zase klikneme dvakrát A. A zkontrolujeme si ještě tady Material Options. Cast Shadows je vypnutý. Light Transmission na nule. Accept Shadows on. Accept lights off. Tohle teďka správný nastavení. My chceme, aby to přijímalo stíny, protože stín nám dělá ten mapping, ale nechceme, aby to přijímalo světla. A nechceme, aby to vrhalo stíny. Můžeme si to zduplikovat a uděláme i ostatní gridy. To znamená, uděláme zadní. Tak dáme si pohled zase ze zvrchu. Dáme ho někam sem. Máme zadní grid. Zduplikujeme ještě jednou, uděláme stěny. To je jedna stěna, podíváme se zase na vršek, jak to vypadá. Je trošičku dál, než by měla být, tak ji posuneme blíž. A už ji hnedka zduplikujeme a dáme ji i na druhou stranu. Podíváme se zase zepředu na aktivní kameru. A základ bychom tady měli, teďka už to jenom trošičku tady posunu dál. To znamená někam třeba sem, od voka. Pravou stěnu někam sem. A základ naší projekce máme hotovej. Teď přijde magie. Uděláme si světlo. Takže nový světlo. Světlo musí být spotlight. Ještě si ho nazveme světlo. Musí to být spotlight, musí být bílý. Intenzita 100%, con angle 180 stupňů, con feather 0, fall of none. Musí vrhat stíny. Shadow Darkness 100% a Shadow Diffusion musí být na 0 pixelů. Nesmí tam být žádná difúze. A dáme OK. A světlo je zde. A dáme světlo, aby bylo přímo na stejné pozici, jako je kamera. To znamená, otevřu si pozici kamery P, pozici světla a překopíruju pozici kamery na pozici světla. A je tam. Uděláme background jako 3D. A uděláme to samý. Skopírujeme na něj pozici kamery. Podíváme se ze zvrchu, dáme top. Kde tady vidíme kameru i s naším pozadí. Tak to pozadí lehounce posuneme dopředu. Aby bylo před kamerou. Jsme tady zpátky a vidíme, že to pozadí je strašně velký. To znamená, že zmenšíme velikost, třeba tady dám na 2. Jsem docela trefil. Takže 2,1, to je zbytečně moc, 2,02, to by šlo. Dáme dvakrát Ačko na background a nastavíme cast shadows jako only. Takže jediný, co to bude dělat, je vrhat stíny. A light transmission nastavíme na 100%.
A teďka na všech těch gridech vypnu efekty. Což uděláme tady vlastně tím tou ikonkou FX. Vypadá, že se nic nestalo. Ale v momentě, kdy já začnu otáčet kamerou, tak vidíme, že nám efekt funguje. A že už se to nechová jako fotka, ale funguje nám perspektiva správně, tak jak by měla. Tak si můžeme naanimovat nějaký jednoduchý pojezd. Dáme si tady pozici, klíčový snímek, pojedeme na konec. Popojdeme někam, kde to ještě nevypadá blbě. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a dejte odběr. Připojte se na náš Patreon pro spoustu výhod. Kupte si tričko nebo hrníček, tyhle ty peníze jdou na další tvorbu. A nebo koukejte zadarmo, a to je dobrá cena. Wow!